Čaukem, ňaukem, nazdar lidi. Vítám vás opět u hry Resident Evil Nemesis. Originál z roku 1979. Sice jsem si říkal, že už to není třeba říkat, kdy to přece vidíte v názvu. Stejně jsem to zůstala. A minule jsme právě si zahrali tady nějak tu hudbu a teď už tady máme pěkně otevřenou skřínku. Co se teda konkrétně minule celý dělo, už bylo to, že jsme se vůbec dostali do té radnice, vlak jsme zprovozili, ale opět nás zase napadla Nemesis, jak jsem samozřejmě už předpokládala. A blížíme se ke konci, pomalu a jistě, už se to blíží, jako bylo ve filmu Trhák, už se ta chvíle blíží, u nich sice začalo pršet, ale u nás se blíží zcela konec hry. A bude to tady všechno fachat. Už je Resident Evil Zero, jak jsem koukala, jestli to bude fungovat. Taky jsem zjistila, že jo. Teďko ještě konkrétně stahuju. Teda ne, konkrétně kontrolně. Ještě neřeš, co stahuješ a řeš radši tuto. Představí zase na nás. Už je světlo. Sajkord. Zde vůbec nevím, co to je, ale... To mi to jako zajímavější, jo, elektřinu. No to je lepší nápad, upálit to zaživa. Právě teďko zkušebně ještě stahuju Beyond Two Souls, abych věděl, jestli to bude fungovat. Abych jako mohla říct, jestli to pak bude od toho 1. července. Nebo jestli to hod prostě nebude, abyste o tom už dopředu věděli. Aby to nebylo nějaký to, že... něco slíbím a pak to nebudu moc dodržet kvůli něčemu takovýmu, aby o tom hned věděl, jestli to bude fungovat nebo ne, když tak by bylo jenom prostě demo, který je dostupný na Steamu. A to se ještě mám co držet, abych prostě nekoukala dopředu, co se bude dít. Já jsem se fakt koukala jenom kousíček, tak bude takový pidimidi, že jenom prej, Julie, jsi v pořádku, prej pak ne, nesahej na mě. A to bylo celý, objevil se tam nějaký turek a pak už jsem to rychle dala pryč, abych, víte, si toho neprozradila. Řekla jsem si, teda včera, abyste se nedivili, že říkám včerejší datum, že dneska 11. Ježiši Kriste, tam je něco v té pavučině. Tyjo, říkám, tak to možná není tak děsivý, ale říkám, v reálu ty velký pavučiny a ty velký pavuci, no to by mě klepla pepka. A to nejsem žádný arachnofobik, že bych se jako bála pavouků. Já nejsem jako zbytek holek u nás na praxi, že když se objeví někde pavouk, začnu ječit tak blázen. Já jsem to vzala jako do ruky, jako by nic. Prejde je mrtvý, už je tam nějakou dobu a pak tohle zjistíme, takový to suverénně prostě. Šla jsem do toho a říkám velký pavouci, jako prostě, že ty pavučiny. Já nevím, co je horší. Jestli ty velký pavučiny, nebo ty pavoucny. Asi ty velký pavučiny, tam vás můžou zamotat. No to beru jako z Hobita, přesně taky, že jo. Zde je mrtvej, já jsem právě četl jenom Dead. 28. Ten srpen, chtěl jsem se brzo evakuovat, jak to bylo možné. Ale ta holka nechtěla, holka zpropadená. Tady jde Bokyha, jak jsem ještě zase zahrájen svého otce, nebyla to náhodou ta holka, jak tam říkal ten chlap v tom kontejneru úplně na začátku, že právě bez nepůjde. Tady jsou přesně ty hodiny, co mají ukazovat stejný čas, když jsem říkal, že to tady bude. Jak už jsem několikrát říkala, tak nějak vlastně funguje jako příručka, pak se dá někdy kolikrát podle toho hrát. Až na to, že v knize se přeskakuje z charakteru na charakter. Tady právě ne. Jak si to vyberete, tak za toho hrajete. A tady si vlastně v tom díru... Jakým díru? Asi mám v hlavě díru. V tom díru se ani vybrat nemůžete. Co drží? Nějaký míč Amber? Ember. Počkat, Ember. Sakra, co je Ember? To je nějaký tom... Počkej, Ember. A nejdu Janta. Možná. Já nevím, prostě to nejsou tak nějaký kameny, prostě jsou z nějakého kamenu, já nevím prostě, ale... No krystalovej, krystalová koule, to je mi jasný. Já jsem řekla míč, ne. Tak my musíme hlavně přijít na ten čas. Jo, počkat, tam bylo něco, že to má ty tři obrazy.
symbolizovat zrození, život a smrt. Přeje na třetím obraze je kostra. A tady je vlastně malý dítě. Jo. To je přesně ono, jak jsem říkala. Ho. Ano. Přesně. 12. He. No. To se na to právě tam teďko šoupla. Že to nějak přestal fungovat zvuk teďko. Ale to si myslím, že nás tady nebude bránit vznikání hodin. Já počkat, já to ještě nemám, mě vyjel jenom u toho v obrazu něco. Já jsem se to dal brzy do pořádku. Jenom nějak nastavím ty hodiny. A jo, počkat, krystalová koule do toho, tak dobře. Tik-tak. Pokouším se udělat. No tady je nějaký slunce. Jako moudrá so... Zlatý vozbený kolo. Tak teď už moudrá jsem. Ze slunce jsem možná moudrá nebyla. Teď už moudrá právě jsem, protože... Vím, že jsme někde měli ty vozbený kola. MT. To jsou prostě nějaký náboje. Nebudeme řešit, do čeho určitě to nejspíš máme, ne? A zase, když to nemáme v inventáři, no tak to máme přece určitě v té bedně, ne? Jak se to teďko vynořilo? Jak se to vynořilo z té obrazovky prostě ze spodní části? Pospíchám ke količkám. Co to pospíchá ke količkám? Možná mi začnou spíš rotovat vozuben kolečka v hlavě. To jako prej máš z těch kotlet břicha bol. Prej ne, já mám břicha bol v hlavě. No tak to snad hlavobol potom. A ne břicha bol v hlavě. Ti to nedává smysl ani zamá. Jo, už tam frčím. A tu jsme právě měli vysvět ten signál, ne? Teď to je vlastně kvůli čemu tady jsme. A pak počítám s tím, že vrtulník sestřen... Počkat, střihy první vozubenko. Jo, tak takhle, jo. To jsem jen tak zkusila, ono to evidentně šlo. To jsem ani netušila, že to bude takhle fungovat. Tak, a pojď. Ratatatata. To je takový, když člověk improvizuje, když mu přestane nějak fungovat zvuk. Já říkám, já se chci hnout. Já nechci dělat video znova, jenom kvůli tomu, že vypad ten zvuk. Jestli tuto místo není prostě nějaký začarovan, že to prostě nefunguje, že s tím nemůžete nic dělat. Teď, jak se to na chvíli mělo, tak... Mi to přišlo nějaký moc dlouhý, myslela jsem, že já nevím co, že mi to vykopne. Vorlí voko. Nějak vlastně zaměřováč. Tu už vidím akorát v kukátku tu Nemezis. Tak, už nám to tady fachá, už nám to jede. Co pánem to udělal s hodinama? No to se nebudu starat. Tady vezmu nějaký ty. Ho, no vida. Až jsem se toho zvuku lekla, tak jsem nepřišla. O cinkání hodin, teda ozvoně ty cinkání, až taky mi máme něco cinklo. Snad nám nespadne zvonice na hlavu. Dáme práše, jako ty ovce v Simsnech, no schrupni si, jak tam běžel v té reklamě, prej chce pomoct. Dáme prášek. Odbyla 12. hodina a dál už nevím, jak to tenkrát bývá. A já už se děsím jenom 3 necelý dny.
A pak 14 dní práce u jaja. Já vím, že pak budu pracovat každý den, ale nejspíš nepekárně. A jestli jo, no tak ať se připravím, kurňa. Tyhle, jak to tady pěkně švachtá. To ta voda tady byla už předtím. No asi jo, já jsem si to nějak neuvědomila, jak to vlastně švachtalo. Už pro nás letí takový to... Sláva, hele, ten je fajs jako jichu, sláva, tady jsem. Halo? It's finally over. Je konečně po všem. Jo, to si jenom myslíš, hořičko. Není po všem, tady... Oh my god, no, damn no. A nevezi se! Ty, ten se krvka nás odstřeluje, má nás nechce pustit. Drzová. Co tady bude finální boj? Teď by nás měla právě nějak nakazit. No, to kurňa. Protože my teď vlastně nemůžeme nic dělat, pořád se to děje ve videu. Jill! Ty jo, tam Karlo skočil jak hrdina skrz ty plameny. Halo, jdeš proti svýmu. I když Karlovi už je to putna, protože vidí, co se děje. To je než bude se stát. No, a boom ho. Tady to hoří? A Jill je právě nakažená. Nejspíš a nevezi se, jak je vidět, nedá jen tak zabít. To se děje pořád ve videu? Teď už ne. No, teď už mané, že jsem... Jde po mně. To tady po mně nějakým bičíkem. Ta byla rychlá jako blesk. Baletka. Ne, to se měl vidět moji představu, že jsem ta baletka. Tak jsem si představila, nemazí se, jak někde baletí na tom Labutím jezeře. Teda ne na Labutím jezeře, ale... Labutím jezeře, nějaká baletka. Konec, že mi nevidíte do hlavy. To byste se pobavili. A zkuste si to jenom představit. Co tohle? To, co jsem celou dobu. Musíme nějakou dobu utíkat a nějak se to pokusit zastavit. Co se si jen tak nebude, protože nemezi se pak zase objeví. Potom, co jsme už ji několikrát zabili. Dneska se něco děje, už jsem myslel, že to bude zase další ten umíráček, že jenom nějak to chceme dotlačit do konce. Depa, dneska se konečně něco bude dít. No tak děj do bohy blesky. Carlos! Carlosy! Počkat, neměla si být nakažená ty náhodou. No, ty tady odpala vona, teď jako co? A co bude dál, konec? Titulky, halo? No, to by si chtěla rychle nějak potom. Teda jaký pár rychle, jako my už jako hrajeme teda celkem dost dlouho relativně. Ten zase von, Jill, Jill. Je, no, ty jsi co má? Hej, co neumírej, neprosím tebe, je tě to hlavní postava, tady tak nemůže, prosím tě. Jill! No, ty tady řvát nebudu, bez tak to stojí za houby. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive. Jo, nemůžu uvěřit, že jsem stále naživu. No to my taky nemůžeme uvěřit. Kostel? Ty takový ten bože pomálu, rakev. No, ty tady scénář jako když při nějakým pečku. Carlos. Carlos. Don't worry, Jill. This chapel is safe. Jasně, neboj se, ta kaple je bezpečná. Vážně. Já si myslím, že i v kostele na takový poslaný půdě řečeno se objevou i ty vaši chujové od ty Umbrella, tak okay. Jako tak. I'm okay. I'm not alcoholic. Právě, myslím, žádnou bolest, ale to je to, co mě znepokojí. A co to znamená?
Don't give up, Jill. I'll take care of you. Trzeba se, že postarám se o tebe. To tam bylo tak vidět. Teď asi budeme hrát za Carlose. No, ty tak jo, já to vždycky tak trefuju, ze koho hrajeme. Tak jako vyplývá to ze situace. To hele, to jste nám dali teda náboju, kurňa. No, a teď právě musíme najít ten tu protilátku. Jenže on se tam objeví taky Nikolaj, ten blbec. A víte, jak to pojede dál. No, vy nevíte všechno, ale já jo. Pertu do něj. Máme náboju dost, tak to využijeme. Škoda, že než ta verze ze Steam Anno, to bych měla náboju na začátku, ježišmarja. Ale dal jsem to, došla jsem až sem, došla. No tak, proč bych to taky nedošla do konce? Tá, to jsem divně běžela na místě. Jak jsem se nemohla dostat ven? To je jako Gil, když běžel na schodech proti směru. Prej, a já zaplatil jednou troubovi, aby chodil 2 hodiny na eskalátoru v protisměru. A pak, ať už je jedenáct, jsem to jen 15. Co po mě stříkáš tady, já nevím co. On se ještě tak vyprosil dopředu. Čo tady se dělal nějaký samý divný věci, že to nejde ze ní, ale spíš já nevím co prostě. Ježiši, ne. Ty jsi si vzpomněl na nějakou tu hrůzu ze Slovenska. Já jsem viděl jenom ten kousek Soul Bizarru. Farma hladila ženu. No. Počkat, teď bych se musel kouknout. A nemůžu, já si... Jo, Martinka Strucna. Prej, ona umí dobře ojebat. A pak, cože, vážně? A pak, že ona je zvěděl, že pavu chodí pozdě. A já, cože? To, že budu vysvět v té televizi. Slovo ojebat by neměli píp. Zabíjí ho nevůbec vysílat. Řekla jsem něco. Ty říkáš, že by nějaký slovo neměli zabíjí ho nevysílat. A ty jsi to sama řekla. A ano, tuto video je taky den zabíjího dne. Možná si za to... Že má žaluziema a bije denně tak jako tak. Protože právě teďko v tuto chvíli, co jsem si brala to tak je 14.53. A někdo. Jak to, teď je 8 hodin ráno. Já vím, ne, úplně jedno, když se na to video koukáte vy, ale prostě v tu dobu, když se to natáčelo, bylo tolik a tolik, tečka, ježišmarja, nebudeme to řešit. Jak jsme kurně došli do... k tomu sakra. Takový to, jak člověk začne mluvit, dojde někam úplně jinam. A pak je těžký přemýšlet, jak na to vůbec došlo. To za to bych ten pavouk. Jo, pavouk! Pavouk chodí po stěně. Už mi to došlo. Jako vypípli tohle se, to bylo slyšet. Říkám, to se někdy v té televizi dějou věci. Prej, to, co se děje u nás, ani v televizi nevymyslí. No právě, že vymyslí. Jako Škopková právě, že už to vymysleli. Jo, co si člověk pamatuje líp než důležitý věci. Bizáry z televize. To prostě z hlavy jen tak nevymaže. To jsou tak přesně takový ty věci, které když už člověk ví, tak je nemůže jen tak odnevědět. Takový ty šokující věci přesně, co člověk nějak tak vyhrabá, omylem, pak to začne vrtat víc a víme, kde to končí. Končí to pomalu s výrazem šoku a no, nic horšího snad už být nemůže. Pokud nemá člověk tak slabou psychiku, že z toho neskočí, já nevím co prostě. A já ji mám bohužel tak silnou, jaký pa bohužel, teda naštěstí tak silnou, že se mnou nemůžu prostě nic otřást. Já už viděla všechno možný, slyšela jsem všechno možný. Přesto. To já, vítáš. Ještě výtahy. Jo, výtah.
Tyjo, jak to si vás spadlo v Resident Evil v tom v prvním filmu, tak jako... To bylo díl taky. Prej, no a teď musím jen spadne a pak úplně takový to. Dneska mi teda kurňa přijde, že to utíká nějak rychle. Hlavně pavouku, ty jsi zabudoval dneska. Dal si tomu zase trojí rozměr. Nacházíme se v prvním patře. Já někdy, když spěchám na autobus, teda většinou, dneska jsem to zase měla jen tak tak. A takový počítávám vždycky 10 sekund na zastávce a pak. Hele, Nikola je tady. Ten mizera, zase Michaela. Ty jsi pořád naživu? To mi asi zase stalo. No, co se to tu děje? I'm one of the supervisors. That's all you need to know. To je všechno, co potřebuješ vědět, jo, ty tlaci. Počkej! Co je to za goril? Ho! Ty vogo! Jak vidíš z toho okna? Tak já vždycky takhle, 10. Vracím se zpátky k tomu autobusu, jak odpočítám sekundy, když nestíhám. Protože já to zapomněla dokončit. V tu chvíli jsem ani nemohla. Tak odpočítám 10 sekund. Vždycky takový 10, 9, 8, 7, blablabla, nebudeme to řešit do nuly. A pak 0. A pak pustě prosím, teda ukončete nástup a výstup. Teda jinak, prosím, ukončete nástup a výstup. Dveře se zavírají. Já nevím, kde to bylo, asi v metru a teď si to jak mám tu furt a v metru jsem byla naposledy, nevím kdy. A nejlepší, když spěcháte a autobus stojí na přechodu kvůli bábě, co se nemůže doběhat na druhou stranu. A já tak, sakra bábu, dělej, autobus mi ujede. Co je tohle zase za potvory? To jsou úhoří nebo co? Je to tady blí jak... skáče to po mně. No ono už fakt neví, co by si to vymyslelo. Asi mě to nepřestává udělat. Jakože už by si člověk myslel, že potom nějakým dlouhodobějším hraním Resident Evil ví, co ho čeká, tak neví, to by musel hrát černý díl úplně. A ve 25. výročí to má být tak, jak to jde podle sebe, to jako podle těch knih a mají se probírat ty filmy, ne, že pojedu 1, 2, 3, 4, Code Veronica, 5, 6, 0, no, nevím, teď jsem to nejspíš řekla úplně blbě za sebou. Já bych musel nejspíš to i osmičku, která teda vypadala kurně dobře. To je jiná vesnice, než ten horor vesnice. Ten se za takovou starou belu, že fakt nechápu, jak to moje máma vůbec tenkrát mohla koupit. Kvůli herci, no. Proto já nekoukám na filmy kvůli hercům, ale kvůli režii a co se v něm děje. Já třeba nemusím znát vůbec žádného herce. A furt je to lepší, než když je tam nějaký můj oblíbený herec a stojí to za prd. Já stejně bych tak neměl žádného oblíbeného herce, jako abych pravdu řekla. Já spíš vám můžu říct, koho nemusím, Brada Pitta. Vakcína, vakcína, máme vakcínu. Tak Jill, už jsme tady, už jsme na cestě, už se blížíme. Ty, já neby tam nebyla zase Nemezis, nebo já nevím co. To je jako, že se propadáte úplně do neznáma. No tak a vedeně zažila si nejdřív nepůjdeme, protože jsme ještě ve spodnějším patře. Nějaká vonnož Nemezis a nějaká kudně slabší.
Já už se tomu přestávám vyznat, nebyl to ten? Sakra, to háje. Jo, tyrán! No to byla ta hrůza v prvním dílu. Já potřeboval bys si taky nějaký bylinky. Ne, to jenom ty breburky pálí, vyšel mi to až nosem. Ježišmarja. To je celý vysmrkat, nemůžu při tom. Ježi. Zase je tam něco naložen ve sklenici. Jo, tohle nežerte. Ono by to šlo. Ale ne, že by to prodávali malýma nějaký dvěti, by to jedli, no. To bych teda chtěla vidět. Já normálně čekám, že se to rozbije, já to tuším. To je vždycky, když něco je, tak se to musí rozbít, že jo? Taky mi to má instinkt, jak už člověk nějak to tuší, co se bude stát. No, proč to mám ale vypouštět? Já si nemyslím, že je to dvakrát dobrý nápad. Pak po nás půjdou, až se to... až o tom tu vypadneme. Je to úplně jasný. No tak já udělám ten krám, ať se to jmenuje jak chce. Dolů. A trojka dolů. Belu, já nevím, co je to belu, jenom vím, že tohle zmáš. Přece, ne, buďte. Počkat, ne, tohle bude ta protilátka. Já nevím, pořádně co sbírám. No! To je ta vakcína. Já si spíš pamatuju tu zelenou vakcínu, jak byla právě v 7. díle. Já říkám, někdy člověk musí říct, že prostě vlastně skoro vždycky. Najdou se sice nějaký hry, který stojí ze starou paškolu. No jako bych to neříkala, co jste říkala, že se to rozbije a pak to půjde po nás. Jsem to úplně říkala, to už je jasný instinkt, že už člověk ví, co o nějaký určitý hry má čekat. Že prostě v těch herních studiích totálně tvoří totální mistrovský díl, že je to fakt úplně super. A když si člověk má vzpomenout, kde to začalo, jako tady jen takhle v těch 90. To je spíš celkově, že to začalo jenom s Pongem prostě na televizi a pak jak to prostě úplně pokročilo za těch několik desítek let. Ano, muselo to projít určitým vývojem, ale pak jak jsou vzešly takový ty díla. Last of Us, Detroit Become Human, Dohaje, Sakra Fix. Yes! Tohle je sakra fix, co bych měla říct spíš teď. Bahaha! Spíš pobavu, jak to dramatická hudba ani nestačila zahrát, ani se otočit nestačila. A už? Už bylo po nich. Ježišmarja! 28 minut! A ono i Beyond Two Souls, jako to bylo vlastně poslední hra. Ale teď jsem chtěl něco říct a pak jsem si řekl, že to neřeknu, že to řeknu, až se bude natáčet Beyond Two Souls, teda jestli se vůbec taky bude natáčet. Že pak by mě ta věta celkem chyběla, celý tuto, co chci říct. No věta, ono toho krapítek bude víc, než jenom věta je hnále. Nebudu to říkat. Hele, bomba. Tyno tak! No to ten blbej Carlos, ne? Teda Nikolaj. Blbej Carlos, ježiš, já už si pletu lidi. Už je konec. To jako, už tam budem. Ne, už tam budem, vážně, ne. Už tam budem, ne, nebudem. Už tam budem, ne. Už tam budem, to by mi nebylo vtipný. Ani necegnu a pak, no sláva. Jedeme do
Já, ne, nikam nejde, já už jsem z času, takže nazdar, uvidíme se příště.